Máme tady dalšího studenta, který na školu poputuje do... Nenech zase vybírat klobouk. Vyber si školu, která bude pro tebe ta nejlepší. Ať už chceš být fotbalista. Fyzioterapeut. Nebo třeba obchodní zástupce. Vždycky je tu škola pro tebe. Školu nemusíš vybírat jen na internetu. Jsou tu různé workshopy, exkurze a dny otevřených dveří, které školy pořádají. Tady můžeš potkat lidi, kteří na škole pracují a zeptat se na věci ohledně školy. Zde má škola intr, jaké pořádá mimoškolní aktivity a na všechny věci, co tě zajímají. Není škola jako škola. Vyber si tu správnou. Přibližujeme žákům nabídky středních škol. www.impuls-pro-kariéru.cz Propojujeme školy se zaměstnavateli.